Ahoj přátelé, doufám, že máte krásný den. Dnešní díl se jmenuje TOP 5 pravěkých predátorů. Daeodon schoschonensis, pekelné prase. Daeodon byl rod sudo kopytníků, který žil v Severní Americe na přelomu oligocénu a miocénu, tedy před 29 až 15 miliony let. Název pochází z řeckých slov a znamená hrozivý zub. Používal se také název Dinohyus, což znamená strašlivé prase. Byl sice široce rozšířený po celých Spojených státech, ale nikdy nebyl hojný. Dalším obrovským členem této rodiny, podobnou velikostí a morfologií jako Deodon, je asijský Paraedontolon. Daeodon byl největším doposud popsaným příslušníkem čeledi entolodontů. Dosahoval výšky v kohoutku 180 cm a byl dlouhý 3 až 4 metry, mohl vážit i více než tunu. Byl robustně stavěný, s mimořádně masivní hlavou a samotná lebka dosahovala délky 90 cm, umíte si to představit? Nohy měl relativně dlouhé a štíhlé, zakončené dvěma kopyty. Předpokládá se, že byl všežravec, byl dostatečně rychlý, aby mohl aktivně lovit bíložravé savce. Silné čelisti byly uspůsobeny k drcení kostí, takže se pravděpodobně živil i mršinami. Od ostatních entelodontů se odlišuje sadou jedinečných druhů zubů, tvarem a relativně malou velikostí lícních kostí v oblasti lebky ve srovnání s archeoteriem. Rovněž měl relativně lehce konstruovaný krk v porovnání s velikostí jeho hlavy. Váhu hlavy převážně podporovaly svaly a šlachy připevněné k vysokým hřbetním hrudním obratlům, podobně jako u současných bizonů. Brontornis, masožravý pták. Brontornis je zaniklý rod obřích neletavých masožravých ptáků, kteří žili v Argentině během raného do středního miocénu. Je to největší pták známý z Ameriky a jeden z největších, jaký kdy existoval na Zemi. Brontornis měl odhadovanou výšku 2,8 metru a jeho tělesná hmotnost se odhaduje mezi 350 až 400 kg. Jak byl tento mohutný dravec rychlý, se dnes neví, ale můžeme to zkusit spolu odhadnout. Pštros při váze 150 kg a výšce 2,7 metru je schopen na krátkou vzdálenost běžet 70 km v hodině a průměrně běží kolem 55 km v hodině. Z toho vyplývá, že Brontornis by touto rychlostí mohl běhat také, protože i když byl těžší, tak měl mnohem mohutnější svaly na nohou. Je znám z kostí zejména nohou a chodidel, ale také z části lebek a páteře, které se nacházejí na několika lokalitách v provincii Santa Cruz. Velikostí a silou se s ní mohl měřit pouze kelenek. Zde vidíte porovnání velikostí Brontornis v červené a kelenek žluté, a člověk mezi 1,80 m. Kelenek byl pojmenovaný podle božstva kmene Tehuelčů Kelenkena. Byl to také obří nelétavý pravěký masožravý pták. Žil v období středního miocénu, asi před 15 miliony lety, na území dnešní Argentiny, stejně jako Brontornis. Kelenek je největším známým zástupcem své čeledi. Jeho lebka měřila na délku 71,6 cm, z toho zobák 46 cm a je tak největší známou ptačí lebkou vůbec. Kelenek byl vysoký 2,5 až 3,2 metru a vážil kolem 250 kg. Kost dolní končetiny měřila na délku 45 cm, což ukazuje na rychlého běžce. Myslím, že bychom mu neutekli. Kelenek je zřejmě největší známým dravým ptákem historie. Jeho kořistí byly nejspíš středně velcí savci a plazy, které zabíjel klovnutím silného zobáku nebo silným kopnutím svalnatých nohou. Ty mu zároveň sloužily i k rychlému běhu při lovu na otevřeném prostoru. Smilodon šavlozubý tygr. Smilodon populator je rod vyhnulých kočkovitých šelem, takzvaných šavlozubých tygrů. Smilodon populator znamenal v překladu dvousečný nůž přinášející zkázu. Myslím, že se to k němu docela hodilo. Co myslíte?
žil v období před 1 milionem až před 10 000 lety. Vyskytoval se ve východní části Jižní Ameriky a byl největším ze všech šavlozubých tygrů. Byl to masivně stavěný masožravec. Nejtěžší exempláře měli i přes 400 kg a patří k nejtěžším kočkovitým šelmám všech dob. Měl krátký ocas, silné nohy, svalnatý krk a dlouhé špičáky. Smilodon měl relativně kratší a silnější končetiny než jiné kočky. Měl dobře vyvinuté svaly na předních končetinách, takže mohl strhnout velkou kořist k zemi. I zadní končetiny měly silné svaly, zvláště přitahovače, které pomáhaly udržet stabilitu při zápase s kořistí. Drápy měl zatažitelné, stejně jako většina koček. Byl extrémně silný, měl podobnou stavbu těla jako medvěd. Jeho horní špičák dosahoval délky 28 cm a vyčníval 17 cm z horní čelisti. Patrně je měl, aby mohl způsobovat kořisti bodné a tržné rány. Ačkoliv byl Smilodon oproti jiným velkým kočkám masivněji stavěný, měl slabší skisk, asi jen třetinovou sílu skusu oproti dnešnímu lvu. Nicméně analýza ukazuje, že zuby šavlozubých koček byly odolnější než u moderních velkých koček. Navíc Smilodon byl schopen otevřít své čelisti až do úhlu 120 stupňů, zatímco lev je otevřen do úhlu 65 stupňů. Tomu říkám rozdíl. Šavlozubí tygři byly sociální zvířata, která živila a lovila ve smečkách a postarala se o potravu pro nemocné a staré členy. Smilodon pravděpodobně lovil mnoho druhů zvěře, například bizony, losy, jeleny, americké bilbloudy, koně, obří pozemní lenochody a mláďata mamutů a mastodonty. Používal svou velkou sílu přední části těla, kdy kořist přimáčkl k zemi a pak ji vyřídil hlubokým zkusem a probodnutím krční žíly nebo průdušnice, což způsobilo rychlou smrt zvířete. To bylo účinnější při zabíjení velkých zvířat než metoda, kterou používají dnešní lvi a tygři. Šavlozubí tygři tím ale byli daleko víc závislí na přítomnosti velkých zvířat. Smilodon vyhynul asi před 10 000 lety. Někteří vědci si myslí, že lidé mohli nepřímo přispět k vymření této šelmy, lovem její hlavní kořisti. Nebo konec doby ledové, protože ubylo velké kořisti a smilodoni byli specializovaní na styl lovu takové zvěře. Arctotherium, obří medvěd. Arctotherium je vyhynulý jihoamerický tzv. Medvěd krátkočelý. Ten žil asi před 3 miliony až 10 000 lety a ve své době byl vrcholový predátor. Jejich předkové migrovali ze Severní Ameriky do Jižní Ameriky. Tento medvěd a jeho příbuzné druhy dosahovali obřích rozměrů a právě to jim usnadnilo se stát dominující šelmou v konkurenčním boji o kořist. Podle nalezených kostí se odhaduje váha tohoto medvěda na úctyhodné 2 tuny, i když průměrně mohl vážit 1600 až 1800 kilo, ale to už zase takový rozdíl není. A pokud se postavil na zadní nohy, jeho odhadovaná výška je kolosální 3,5 až 4,3 metru. Zkuste si to představit. Těmito rozměry se tento druh medvěda stal největším, jaký kdy byl nalezen, a zároveň je to uchazeč o největšího známého masožravého suchozemského savce. Jeho velikost byla přičítána zvýšenou konkurencí jiných později přicházejících nebo vyvíjejících se šelem, jako byl jaguár nebo smilodon. Severoameričtí masožravci, kteří migrovali do Jižní Ameriky, včetně medvědů krátkočelých a smilodonů, pravděpodobně rychle ovládli loviště, které dříve obývaly původní typické jihoamerické druhy predátorů, jako jsou Metatherian, Sparasodont a ptačí porusrasivní masožravci. Měl vysoké, lehké nohy, podle rekonstrukčních paleontologů se pohyboval podobným stylem jako velbloud. Tomu umožnilo přesun na velké vzdálenosti rychlostí 15 km za hodinu. Měl krátký ocas a malou kulatou hlavu. Krátký čumák sloužil dobře vlámání morkových kostí. Když trasa pro následované kořisti byla přímá, mohl jí medvěd krátkodobě snadno dohonit.
Naopak, když kořist náhle změnila směr a medvěd se vrhl za ní, dlouhé končetiny neumožňovaly změnit prudce směr běhu a mohl si zlomit nohu. Megalania, obří varan. Varanus priscus, též Megalania, znamená v řečtině starověký obří řezník. Je to vyhnulý australský varan, který dosahoval délky 6 až 7 metrů a hmotnosti kolem 600 kg, ale až i 1 tunu. Podle odhadů některých vědců mohl mít i 8 metrů a vážit téměř 2 tuny. Tím se stává největším suchozemským ještěrem, který kdy existoval. Vyhynul před asi 40 tisíci lety. První domorodí osadníci Austrálie se s nimi mohli setkat a byli faktorem při jejich vyhynutí. Kromě gigantické velikosti se nijak výrazně neodlišuje od dnešních varanů. Fosilních nálezů tohoto varana je poměrně málo. Nikdy nebyla nalezena kompletní kostra. Měl silně stavěné končetiny a tělo a velkou lebku doplněnou malým hřebenem mezi očima a čelist plnou zoubkovaných zubů podobných čepeli. Měl pravděpodobně také vlastní jed tvořený v ústní žláze. K tomuto názoru se vychází z blízce příbuzné varanidy, která používá silný jed nacházející se v žlázách uvnitř čelisti. Ukázalo se, že jed u těchto ještěrek je hemotoxin. Ten by zabránil srážení krve a výrazně by zvýšil krvácení kořisti. To by rychle snížilo krevní tlak této kořisti a vedl k systémovému šoku. Jako člen rodu Anguimorpha mohla být Megalania stejně jedovatá a pokud ano, byla by největším známým jedovatým obratlovcem. Rychlost při sprintu se odhaduje na 11 km za hodinu. Podle zahnutých zubů se dá usuzovat, že Varanus priscus byl dravý ještěr, pravděpodobně lovil velké vačnace, jako je Diprotodon, ptáky, jejich vejce a mláďata, jiné ještěry a jako dnešní varani zřejmě nepohrdl ani mršinou. Byl označen jako největší dravec vrcholu australské megafauny. V Austrálii existují nepotvrzené zprávy a příběhy o pozorování živého tvora, který odpovídá popisu obřího varana. Kryptozoologové se proto zabývají myšlenkou, že Varanus priscus v odlehlých končinách Austrálie přežívá dodnes. Jedná se však o pouhé spekulace bez jakýchkoliv důkazů. Děkuji, že jste se dívali až do konce a doufám, že se vám video líbilo a jste zase o něco chytřejší. Pokud ano, tak dejte video like a odběr na kanál. Nezapomeňte na zvoneček, aby vás upozornil, když vyjde nové video. Já se samozřejmě budu těšit, že se spolu sejdeme u dalšího dílu.